Také vás zdravím, vážení diváci. To, že se tento pořad jmenuje Šprimátor, to vy dobře víte. Ale primátor Jan Liška, náš dnešní host, ví proč? Vidíte? Proč Šprimátor? Ano, proč Šprimátor? Tak mě to ze začátku připadalo zábavné. I to naznačovalo, že mám k humoru blízko. No a teď už to nejde změnit. Pan Liško, uprchlé lišky dostanou teď v Praze status chráněného zvířete. Tak co byste k tomu řekl? Určitě to není proto, že já jsem liška, ne? Ale prostě proto, že ta zvířata svou ochranu zaslouží. No, určitě, budeme všichni souhlasit. Nicméně, náš dnešní host, primátor Jan Liška, se také vyjádřil k dalším změnám, které město čekají. Víte? Všichni už se určitě těšíme, až konečně vstoupí v platnost zákon o zákazu spalovacích motorů, ale už teď to ticho v pražských ulicích, kde se prohánějí převážně elektromobily, je velmi příjemné. Ty kokos, to bude mrtvo v ulicách. A já bych ještě rád zdůraznil a nechci tvrdit, že je to spojeno jenom s mým mandátem, ale že jsem si všiml takové větší tolerance mezi lidmi. Celkově mám pocit, že Pražan se více zajímá o svět okolo. Je tam větší ohleduplnost i k menšinám, více korektnosti k ženám. Zkrátka musím říct, že jsem na své Pražany hrdý. A takový bombonek na závěr. Výrazně nám klesla spotřeba alkoholu, takže až 30% náleven a barů museli zavřít. To považuji za velmi dobrý výsledek. Prosím vás, můžem se opýtat, ako to, že tu nikde nie je otvorený žiaden bar? Já samozřejmě vím, že alkohol patří k vaší kultuře a je mi to opravdu líto, že tady žádný bar není. Jasné, cigáni iba chlastajú. Takže kde si vypijem? Ale ne, tak jsem to nemyslela. Já bych vás klidně pozvala i k sobě domů, ale nic tam nemám, protože nepiju. Víte, já znám vaše zvyky, ale já jsem přestala pít a moje kamarádky taky a je to tak lepší, věřte mi. Já chápem, že vy nepijete, ale já se pýtám, že kde je bar? Tady vám to povídám. Právě proto, že všichni jsou jako já, tak bary jsou zavřený. No, jsou otevřený jenom spíš restaurace, tak do 11. Ale tam si člověk dá především jídlo, že? A kde si vypijem? A nechcete jít radši domů. Kde sebe vypijem tu v té Prahe? Půjdete 100 metrů a doprava je pumpa. Ale nemají tam ani nabíječky na elektromobily. A vlastně nevím, jestli není v tuhle chvíli zavřeno. Víte, oni pohonné hmoty jsou přežitek. Hmm. Ale jestli tam ta pumpa stojí, tak vám něco naleju. Vidíte? Děkuji. Co to je za švédka?